Drž a natáčej. Tak jdem. Počkej. Já si jím teda. Tady se objednává. Skončil hokej. Provokace. Tohle tam, kde jste byli, ne? Vyhráli jsme. Ne, tak jsme prohráli. Tak to je na hovno. Tak nic. Čau, ale může si něco dát. Dobrý, my jsme si stejně chtěli dát tyho hranolky. Hranolky, jo. Ne, tak co si dáme? Já si dám 2 cheese. To je jako fakt. Fakt? Spěcháme. Ale rychle nemám moc peněz. Já to. 2 cheese. A bez hranolka možku. To už nebyla zima. Ale tak my si jestli nějak prdě. 2 cheese, kdo si dá co? Co dál? Tak jedem. A to je všechno, my jedem, jo? Počkejte. Jo, jedem. Počkej, když moc rychle, ty vole. Počkej. Počkej, si dole, ale. Já vás tam nemám všechny. Frajerský. Ty vole, hele, zpomalte, počkej. Počkej, šlapu na brzdu. Počkej, to vy tam vás to. Já mám autobus, ne? Jo, dobrý. Může. Dobrý. Tady stůj. Jsem ho zavřel, já jsem ho měl sundaný, tyhle. Budem se sednout do tepla, ne? V autě. Ne? Počkej, tak já to dám takhle, ne? Za to opět zima, tyhle. Hele, zapni topení. To vypni to. Si dáme prdel, ty normálně. Jsi neviděl asi lidi v autě, ty. Ale myslíš, že zadělal okýnko? No to je sedačka, ty vole. Na kolena mám tady. Tam je normálně. Tak co je? To je doba, ty vole. Když se toho paliva, vole. To chci pít, ty vole. Zázeli kostry doba, ty vole, tak je to tam na plamce, no. Ne, serně nebo vystoupím. Byli jsme v záku, Krevety loví nebo ty? Ale to jsme mohli jít okolo, my nám to tam dali, ne? My budeme mrznout, ty vole. Tak budeme dovnitř, ne? My můžeme s autem dovnitř. Mačíze, ty fresh, co? Tak. Co bude fresh, Vole, ty tam lítají, no, jo, ale klitej, vole, je to drahý. Si to teda chcípnu, no. Ty to nepůjde nastartovat, ty vole. Já tě roztlačím. Jo, ale bych chtěl roztlačit, no. Víš? Když to roztlačilo, to zdechlo. Čau. Už to chytlo, Lásko! Počkej, to nepojď. Budem dovnitř, no. Tak jedem, tak ty vole, ještě přejedem.